Ahoj, já jsem Filip, včera jsem se představoval a to, o čem tady budu mluvit, je hodně ovlivněný tím, že jsem vlastně většinu doby, co jsem někdy pracoval, tak to byly malé firmy a řešili jsme jako produkty, jak to udělat dobře, jak to udělat rychle, jak to udělat, aby to fungovalo. A vlastně, když jsem přišel do Twista, tak se tam začalo jako řešit to, že okay, tak je to už trošku to má vyrůst, dohlíží na to ČNB a chtějí po nás nějaké audity. Jakým způsobem k tomu přistoupit, protože když tady Lukáš teďka povídal o těch pocitech, tak ve mně to vyvolávalo obavy, vztek z toho, že někdo bude to autonomii a takovéhle věci. A spíš jsem byl vždycky jako na té straně, že jo, jako riziko je OK, prostě s kým žijeme, tam spousta věcí se může pokazit, tak pojďme to udělat rychle a pak to jak spravíme. A to, o čem tady dneska chci mluvit, tak je, jak jsem tohle s tím se nějak snažil smířit, takže vlastně jako to není zase taková hroza. Vlastně i v tom prostředí toho malého startupu se dá s něčím jako audit vyrovnat. První věc, pochopit, co ty lidi chtějí. V podstatě jsou to dvě věci. Jestli víte, co děláte, jestli jste nějak jako základně kompetentní, oni u toho nechtějí moc typicky. Chtějí prostě vědět, že víte, co dělat, když by se to celé rozsypalo, že víte, jak na to může někdo zaútočit, ale zase tak moc za to nešťourají. To, co víc řeší, je, kdo je za co zodpovědný a když se pak něco stane, tak kdo za to může. No a jako tahle paní Jechová, tak u některých těch věcí jim bude stačit, že jim to jako popíšete, jak to děláte, ale u některých věcí se budou chtít na to podívat. A hodně se to taky mění s tím, jak velká ta firma je a jak postupně roste. Třeba ta zkušenost Twista byla taková, že v těch prvních letech, co se nějaké takovéhle věci dělali, tak stačilo to prostě chvilku popsat a nevím, byly z toho dvě, tři stránky a dobrý. A postupně, jak ta firma roste a má větší obrat a víc lidí, tak už do toho začínají šťourat víc a vždycky z toho vyjdou nějaké nálezy na věci, které předtím byly v pohodě. Takže i ty auditoři mají jako rozum, že když prostě začínáte a je vás tam 5,5, tak vás se nesnaží utavit na nějakém úplném nesmyslu. To, co jsem v Twistu řešil, tak byly věci, které se týkaly PCI. To je takové to, když děláte s platebníma kartama, tak vlastně v Twistu my jsme naštěstí byli jenom v té části self-assessment, že prostě vyplníte ty formuláře a podepíšete to a už vám to do toho nikdo jako nešťourá, ale stejně to trvalo nějakou dobu tím projít. A každý rok se tam musí dělat audit, my se necháváme dělat od KPMG, chce to ČNB, od nějakého licencovaného auditora. A teďka Twisto se prodává, někdy za měsíc by to mělo být uzavřené. A ten, kdo to kupuje, tak si dělá due diligence a taky ho zajímá spoustu věcí. A to, co je na tom zajímavé, je, že ty věci takhle se zpřísňují, nebo jako čím takhle, jde o to, kdo ty auditory platí. Jestli si je platíte vy, jako v případě toho KPMG, kde to je věc, kterou jako musíte každoročně procházet, ale vy si můžete vybrat, kdo vás audituje, tak je to takový jako přátelštější, než když přijde někdo cizí s tím účelem, že vás se trošku jako smít do naha a podívat se, jak to děláte, jestli má cenu vás kupovat. Takže jako když vyplníte sami nějaký dotazník, tak je to jako relativně OK. Když si sami zaplatíte ty auditory, tak taky to jako jde. A když přijde někdo cizí a zajímá vás, jak to děláte, tak je to složitější trošku. V praxi tyhle věci vždycky pro nás byly jako, řekněme, 1-2 týdny práce. Několik lidí se tomu věnovalo, ne třeba na úplně full time, ale něco to spolkne. A hodně věcí typu dopisování nějakých směrnic, v podstatě popisování toho, co normálně člověk dělá,
nějakým jazykem, který je vlastně pro úředníka nebo pro člověka z toho finančního světa nějak uchopitelný. A plus, když je zajímalo třeba nějaký vzorek toho, co jsme dělali, tak hodně dohledávání v historii, v issue trackingu, maily, Slacky, cokoliv jsme byli schopni k tomu dohledat, aby jsme doložili, že tady někde máme zapsaný záznam, že se něco stalo, tak to nám pomáhlo. No jo, a to jsem zapomněl, velká část toho, zvlášť z začátku, je, když vám přijde nějaká taková věc poprvé, tak tam je jako spousta otázek, které jsou najednou jako z úplně jiného světa. A pak zjistíte, že vlastně jako se vás ptají na věci, které stejně už děláte, jenom jste tomu třeba říkali jinak. Tak to na začátku nám taky trvalo dost času. Co ty auditory reálně nejvíc zajímalo, je, jakým způsobem máme podchycené změny. V tom twistu děláme, řekněme, 5 až 10 releaseů do produkce denně. Nejdřív z toho teoretizaři byli takové jako špatní, ale pak jsme si nějak jako vysvětlili, že GitHub je vlastně jako change management systém a v Utracku je zase zadání. A jako jde to. Je trošku jako oprost, že každý vlastně z těch pull requestů je to samostatná změna, takže když pak po vás chtějí seznam všech změn a kdo je udělal, tak už to musíte dělat automatizovaně. Ale nějak jsme si na to udělali nějaké skripty a tak. Oni pak si vyberou vzorek třeba 40 pull requestů za ten rok, u kterých chtějí dohledat celý ten proces, jako co se stalo. A celkem to jde. To, co se tam řeší taky, je rozdělení rolí. Musíte mít co nejmenší počet lidí, kteří mají přístup do produkce. Pro nás to znamená zase automatizace všeho, co jde, takže automatický release, automatizovaná nějaká zpráva secrets. Prostě ty automatizované věci jsou pro auditory jako dobrý. Generuje to záznamy, jsou tam dobře rozděleny ty role. To je fajn. Všecko zapisovat. Prostě když se pohne kartička v Utracku, ideálně, aby tam byl nějaký zápis. Když jsou někde, se přidávají uživatelské práva nebo odebírají, to hodně ty auditory zajímalo, kdo kam má přístup, jak co. No a plus penetrační test. Teď nemůžu teda žádnou firmu doporučit, že měli jsme nějakou firmu, se kterou úplně nejsme spokojení a teď zkoušíme nějakou další. Ale v zásadě auditorům stačí, když to jako, že si očkrtnete, že někoho takového máte. Ale ještě jsme úplně nenašli, jako s kým by to fungovalo, takže bychom si řekli, že nám to přidává skutečně nějakou hodnotu k té bezpečnosti. Ale v zásadě prostě stačí, nevím, za 100 000 objednat ten test od někoho, kdo vám dá report a je to. No, ale tam si myslím, že ještě chce to najít někoho lepšího. To PCI DSS je zajímavá věc. Tam my jsme to řešili hodně tím stylem, nemít ty citlivé data. Jo, ideálně mít jako tam vlastně se řeší ten rozsah, co je ten systém jako pod tím, co spadá do toho, tak jsme to se snažili omezit co nejvíc a vlastně třeba ty citlivé data vůbec nedržíme a máme na to nějakého vendora, který vlastně se živí jenom tím, že udělal PCI DSS systém. Prostě oni dělají to, že jim přitečou ty data z té karetní sítě a to číslo karty třeba, nebo tento expiraci a tak, oni je zamaskují a nám už jde jenom ten token, se kterým jako reálně jde dělat kde co, ale nemáme prostě ty data. Takže oni mají nějakou prostě jednu databázi, jako key value a tohle prodávají za těžké peníze, protože prochází těma auditama a dokáží se to obhájit. No a jinak ty požadavky jsou jako relativně rozumný, když si to prostě oddělíte, ten systém, který se věnuje těm karetním datům, tak ten zbytek už se relativně dá splnit. Nemusíte splnit všecko. To byla věc, kterou jsem, jako když jsem viděl ty dotazníky a teď jako na půlku věcí bych jako chtěl odpovědět ne, že neděláme, neumíme, tak že to je vlastně v pohodě. Že ten audit slouží k tomu, aby se určilo, kdo je za to zodpovědný, když je něco špatně. A v případě, že odpovíte jako na férovku, že to neumíte,
tak ta zodpovědnost je na boardu, na jednatelích a vlastně na těch, kteří vás tam nějak na to platí. V případě, že to tam založete, tak ta zodpovědnost je na vás. Takže jo, jako pokud tam v auditu vyplníte, že spolku věcí neumíte, tak je pak na vedení firmy, jak se rozhodne, jestli ty nálezy z toho je potřeba opravit, dokdy a tak. Ale určitě nemá smysl je tam zatajovat, i kdyby tam třeba na vás někdo tlačil, jako že to máte vyplnit. Já nevím, tohle to stejně plánujeme, to bude za půl roku. No tak tam napíšu, nemáme, bude za půl roku, ale nemůžu napsat, že už to máme. No, to všecko. Pokud vás něco zajímá, rád to budu povídat.